Ježišmarja, to je pro všechny malinkatá pravděpodobně. Hodil si pětku, náhoda. Ne, můj kuň, fajn. Můj furt lepší, vole, než ti vlíz na tu tvýho nějakýho, vole, nebo na trenéra zase. Teďkom se to jak tím půjdeš, ne? Tak ty se na to uzemně, a jak se mi předá, tak. Takže trojku, budu na to mít peníze, na to se jak prachy nemám. Takže nesmím hodit raz, dva, tři, čtyři. 560 korun. 560. Do výše se mi připadu se žádný kůň, nesmí zúčastnit do stihu, hráč jednotlou nehraje. Konečně bude znovu od tebe hlubo. Konečně svoboda. Rychle vlezte mi sakra na ty moje koně, co jsou tam hned zadní. No to... Ači, tak kůň prosím tě, když jsou spíní. Co? Ježiši. Dej mu mikrofon, prosím tě. No hele, přeplatil, už ti vlezla na přepravu, počkej, teď ti vlezu já někam, hodil si pětku, no, hodí, o Portlands. Jo, hajzlu. Ach jo, teď už je vezmu na metála, vole, pak si dobere taru a jsem hajzlu. Já nemám ani jednu tu. To máš, vole, za tu Lady N, vole. Zmrde. A za fandoma. No, hele, někdo mi vlezl na koně. Ani to neřekl, ono vůbec se komentuje. Na finance, mimořádný zisk do stihu, obdržíš 2000. Oje! Oh yeah. To zkusím znovu uložit, jestli to opravdu funguje. No, si to ukládá. Hej, dechně! Ne, řvi, kurva. Jo. Kdo má pak ty nahrávky stišil? Ne, ty, tempe. To jsem nebyl já. Ne, jasně, vole, pes asi. Ale zhřvala tentokrát Nidian. To se mi to oplatil, to, co předtím udělala mě. Na tahu. Hodil jsem čtyřku, kde jsem? Na tvýho koně, teda na Kylie. Jo, 560. Jak to, že mám 1500? Kde jsem mi sebral? Netuším, vole. Jak, protože ti ktá, protože ti... Ne. Já jsem ti nevlez na koně, ani Kyla. To vlezla no, na mýho? No tak nevím, ona to nekomentuje, já se jí nedělám na mýho. Říkej, co se děje u tebe, protože mi tě jako jediná nejsi nahrávaná, jako jo. Ty vůbec nevíme, co se u tebe děje. Tak, máš se na to, ale říkej, co se děje, říkej, mluv. Nebo aspoň řekni, když někomu musí zaplatit. Jo. No, Griffel. Takže... Honzovi. Templar. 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 Templamer. Play nejsem, když se mi půjde... Parkoviště, ježiš, mám takovou náhodu. Team player jsem si dával přes dívku. Ano jo, my víme, vole, na Counter Strike pak si střílel proti svým, vole, tak ti napsali, jak chceš převeneš na Templar. Ne střílel proti svým, vyloženě. Prostě si to lámil úplně, no. Jo. Drží se na dvě kola, no? Zase. Žádná změna. A jo, bezva. A bezva, bezva, dopingu. Bezva, bezva, bezva. Já jsem na parkovišti, to je docela bezpečný místo. To je takový ten klídek, pohoda a tabáček. Trojku. Ať jedničku nebo trojku. Trojku, počkej, jeden, dva, trojku. Já chci taru, nekupujte mi to. Sakra. Ty to se přejedu celý. Oh, to je taká nádhera. Jo. Kolik to je za toho koně? Šagu jsem koupila, haha, teď no, hej, doufám, že si teď vlezu na toho metála. Ne, vlezu mu na Griffel, ale si ale mě to nevadí, já mám 12 tisíc. Tak já s fuce ještě zdržují tahu, skvělý, takže hraje Kyla. Odhraju já. Ještě jedničku, Šestku a... Řeti tak. Ještě jednou šestku aspoň. Ne. Čtyřka, to je můj kuň? Pato. Ano, dobře, děkuji za 40. 40 káče! Ty se srašopnul. Prosím, Taru, prosím, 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 hodil si čtyřku, no se natrénáruje. Aspoň jedničku by to chtělo. Čemu toho metála, do prdele, to jsou toho metála. Ty vole, každý z nás může mít přesně jednu. Každý z nás může mít přesně jednu stáj. Kdybych hodil trojku, mohl jsem mít metála. Kdybych hodil pětku, mohl jsem mít tak. Hej, já si vlezu na trenéra. Ale já zase nehraju. Když to už byli, to už je třetí tah, to nehraju. Nehrál jsem, bylo teď nehraju třetí. Co to má být do prdele, jak ty taky hrál?
Ne, tohle je to pro druhý. Je, vlezla jsem na trenéra. A u mýho trenéra! Tedy jsi mi to řekla, si dneska navíc se hodí. Ježiši, no. Hned lezeš na Napoliho, co? Jo. Hodil si pět, no to snad není možný, vole. No, doping, je, doping, to spíš dopí. Ne, prostě tu taru nedostanu, vole. A on si koupí metal a ještě mi se bere tu taru, vole. Už to vidím. Cashby. No, ne cashby, vole, to tak bude. To je demence. Takže nesmím hodit trojku, až to není trojka. Šestka? Sokro. Můj kůň, ne? No to jsou, ne, to jsou finance. Nesmím hodit jedničku a raz, dva, tři. Co? Musím mít jedničku. Trojka, to je můj vlastně. Trenér. Kolik mám, 7000? Nebo to ne, to je teďka. 6000, když se podívám u tebe. Díky tomu, že je to tak pomalý, tak na tvým monitoru ještě vidím, kolik já mám peněz. To kolik? No, pasek. O, děkuju. Malý příspěvek dostáje. Nasrat, podpálí to. Bez koně, ale. Já jsem si chtěla pojít to na Napoliho, co to je za plemeno, tyjo. To mě zajímalo. Hodí na šestku. Takže nesmím hodit dvojku, trojku, čtyřku a pětku, do... No to vyber si. Dvojku? Ne, trojka je moje, že jo, já plám to je. Trampa. Trojka. Trampa. Jo. Dvojka, Honza a Trump. Dvojka, do prdele. Oh yeah. Kde se žarsie. Na tom videu je taky rozmatlaný, koukám. O, seru na to. Jsem. Na paseku mým. To je paseka, co? Portlamsu. Ne, ne, na tvým Portlamsu. To snad není možné. Portlamsu, on tak jmenuje. Portlamsu, Antotelo. Oratele, no, Portland. Já mám takovou smůlu 13340, co s tím budu dělat? No, hodil si pětku a vlezu na trenéra, posraň. Nevadí. Mí ho aspoň? Ne. Ty. Ty druhý. Takže co nesmím hodit? Nesmím hodit dvojku a trojku. Čtyřka. Nice. Aj. Nekrát. Asi na Lukavě. Prosím, pane bože, ať mi nevleze na tu staru. Kde jsem? Japan, ten player. Skvěle. Držky dát. Ty můžeš. Jo, no jo! Au! Kurva. A máš to. Ona už je zvyklá mě mlátit, protože ví, že já vydržím všechno. Aha, no to si to... Na co spadla? A ona mi spadla, on mi spadl na Narcise. Skvěle, že jsem ho koupil. Piči. A to jsem ještě jednou koně kvůli němu prodal. On co, jak ty jsi šel v noci na záchod a já jsem prý řvala. Jedno kilo, prosím, nebo něco takového. Bez spání prý. 20 deka nebo něco tak, takového. 20 deka, prosím. Nebo dvojku, jedničku nebo dvojku. Dvojku! Počka, cože? Jedničku nebo trojku, kurva jsem chtěl říct. Můžu to říkat aspoň dobře. Kurvuci písek. Ale... Málem jsem měl jeho taru, tyjo. Já jsem si... Panem, já jedu obsadnit. Je... Jedu, brum brum. Je to samý, jako když mi bratr říkal, že jsem se ze spaní řekl, že musím koupit zelí. A já si zelí nemám rád vůbec. Je 2000! Oh, to jsem dostal taky. Já jen hodně hlasitě chrápu. Počkej, teď vezu na Napoli, čum na to. Jo, no, hodil jsem šestku, fajn. A hodil jsem čtyřku, jsem na náhodě. Jo. Distance, bez 4000. 15 000, je starš. Pytám, jo. No, ale teď jsem na distancu. Já mám 6000. Musím hodit jedničku. Schválně, jestli mi nějaký prachy přijdou, když jsem na tom distanci. Jedničku! Oh, fuzi, ty máš smůlu. Počkej, ti vlezu na metal, ale... To už je na sere.
Hlavně, že ty nemůžeš mít. Ještě to teď mu skončit na toho Dahomana. Ten toho Dahomana jsem měl, prodal jsem ho za na 300 dopravč. To jsi taky aha. Aha. Fuj. Parkoviště, děkuji. Hodil jsem 6, oh yeah. Hodil jsem 1, jasně, neklanu. Děkuji, Fuzi. Děkuji. Hej, já chci vlíct na Metala a na Dahomana sami. Ne, Metal je můj. A nebo nevíš co, kup mu ho, nebude mít stáje. Trojku nesmím. Jedničku, trojku, pětku nesmím, posilu šestku. No šestku. Prosím tě, nepřemýšlej nad tím, co nesmíš, ale já prostě házem. Já to tam nevidím, já to chci vědět. Já chci vědět. A co ti, co ti to pomůže, vole, když to prostě hodíš potom a je to úplně náhoda, ne? Protože čekám dalších, já nevím, 6 vteřin, než se mi to dojde. Protože mě to nepíše pořádně na obrazovce. Ale já nemám braille a nechtíš. Toho netali, on je taky nemá. On je má mít, má, ale nepoužívá, má ty z těho jo, z první jo, třídy, ne? To jsou luxus brýle. A frat. Ty kulatý. Já bych chtěl přizpůsobovat světu, když můžu svět přizpůsobit sebe. Sakra, vojedno. Velký písmenka. Nejlepší je, že začal dělat autoškolu, pak si začal dělat a já ovím ty dělat nemůžu. Hodil si 4, na to si za něj děláš prdel. Vlezu na trenka. To nemáš ještě ani řidičák na nic. No, ty tě ani mít už nesmí, ne? To doktorka nedá potvrzení. Svině. No mají zaberý stáje, ale. Já teď musím dát ještě auto a na nákladě. Segra, ty teďkom dělá, už má řidičák, ty vole, na... Na co máš? Na traktor? Teď jsem to chtěl říct. Traktor s vlečkou, auto a já si musím ty náklady. Máme 800. Proč jsem vždycky, švort vás nejvíc? Činil jsem 13 tisíc. Já vždycky jdu ke konci a mám 80. Já mám 15 tisíc, ne? No ještě k tomu. Já chci dát. Ale ona mi spadla na stáje, dobrý. 1, 2, 3. Hodil si 3 finance. Jako dárek narození nám od každého hráče. Ale to... Díky tebe. Já už asi neprojdu. Jseš na startu, vole. Už jen jedno políčko. Já chci 4. Teďkom... Hodit. Teďkom... Jo, já hraju. Vyhleze na Gavoru, počkej. To by ho to zrujnovalo, ty vole. Vyšetření 500. Vaginální. On se šel na gindu. Já nepotřebuji. Já chci 4. Jo! Kurva drát. Do prdele. A mám sta, jo! No vidíš ten pet, jsi to posral, doufám, že ti blezu na tom. Doufám, že ti blezu na tom. Já jsem říkala, že nebudeš hrát, že na to máš malou pravděpodobnost. Všichni ostatní nemáme ty týma. A ještě toho Metála. Ne, no, počkej, já mu. Až tam hezky stoupnu, tak si tam dám co neviditelnku. Ne, počkej, já mu teď ještě musím zabrat Metála, bude to pefér. Jo, zabrat Metála, pokusit se co nejlíp. Když se ho nějak pokusíš zmlátit, to by mi prodal taru. Pak pošlu 10 tisíc. Vy dostanu Metála, prodám ti taru. Smůla, když ti vlezu na Metála, tak to. Tak si to pak vyměníme, ty koně. Právě. Dobré, ježišmarja, já to měl někdo říct. Česku. Takže to je... Jsem na distancu, ale ještě můžu táhnout. Hodí trojku. Kurva. Přeprava, ještě jsem mi koupil já. Kurva, že jsem ji nekoupil já, do prdela. Vidíš to? Já kvůli tomu mám stáje, přepravu. Ano. Všechno, co jde. A stejně vždycky dojdeš k konci tahu a máš 1000. Ooooo, trenin. Kretínos trenin. 4, prosím, 4, já prostě mám vůbec štěstí, tyjo. Yes, 4. Do prdele, ty vole, děláš tu kozy. To snad ani moje. Oh yeah. Sakra. Hele, a já tam mám týka distance, kartu distance. Když na něj vlezeš, tak musíš otevřít hele inventář, tam je karta distance a tam musíš kliknout na použít. Já vím, ale jo. Že já tam mám toho panáčka, že tam ty nejseš. Ty máš taky kartu distance?
Ne, já už jsem ji použil, protože už jsem tam byl. A jo. Zkusím se obkladat s fuzimem. Metal, dej se metal a já ti za to dám tady. Co otevřel obchod? Jo. Myslím, že to uvidím. Počkej, já taky musím otevřít obchod, ne? Ne, já počkej. Otevřu. No to není vidět. Dobře, no přijímám. Fajn. Co? To je fair. Takže já ti bych hrál fair, o můj bože. A tak je to taky fairovější. Víš co je dobrý? Že ty jsi za tu taru zaplatil víc, než já za toho metalu. 5200, 4800. A víš co, já ti docela děkuju, protože když si teď vlezu na toho jednoho svého koně, tak už tam žal žetem. Já jsem taky před těma svým. A ty už tě mi sakra nepotkáš, tohaj. Já ti můžu ještě, jestli chceš prodat Portlance za Lady N. A nebo víš co? Nasrat. Portlance za jeden, to by bylo férový, ty ne. To je přesně opak. Ne. Najednou, ty už nejseš férovej. No dobře, už se tím pak přihodím. Ale kostravu už ti za fantoma nedávám. Na to už ti kašlu. To nebyl férový obchod. No to fakt ne. Kostravu za fantoma. Ale dám ti za Narcisa. Narcisa. Já nedám ani, když se po. Ten je prasně vydobitej a prasně se musel prodat do toho jednoho zelenýho světla, který... Ach jo, já hodím šestku, ty vole, to snad není možný, a to je jedno. Hodil si pětku, vole, no, a vlezu na trenéra. Nechceš dát ten obchod? Ne. Zatím ne. Ale pak to bude o štěstí, když někdo skočí na několik žetonů. Dá si tam čtyři. Tak to bude prdel, když tam pak někdo skočí, tak bude muset prodat koně. Ten projede celý. Protože třeba... No a čum, a kde jsem teď? Já zase předčím. Před jeho Narciusem, před její na poli, tam je vyšetření a ještě náhoda, ty vole. To se fakt zase prdeli. Čum, bez tak na něco teď vlezu. Hodil se čtyři, no jasný, vole. Má tisícovka, dobrý. Jak mě to nasere, furt no, lepší. 7000. No furt lepší než ten tvůj, vole, musím nejvat. Šmej. Jedna, tři, nebo čtyři. Jedna. Tak jak se dává na ty stáje? Já nevím, zkus otevřít obchod, nebo... Ah, už to tam mám. Jak jsi udělal? Druhej do prdele jsem švort. Taky, jak jsi to udělal? Tak klikneš na to a tam je ta vlaječka. Jo, fajn. To seš, a nedává mi to potvrzení a neříká mi to, kolik to chce peněz, takže najednou mám 320 ze 6000. Takže teď si stoupnu na který z těch tvejch, no tak budu mít. Udělám férovou nabídku. Prdej mi fantoma. Za co? Za tisícovku ti dám. Kolik stojí, ne? Stojí 2000, ještě mi řekni a... No tak já těm... Děláno. Ani náhodou. Na toho fantoma se mi už kolikrát? Třikrát nebo čtyřikrát někdo stoupil? Pravdě, že nikdo ještě ani jednou. Ne, na toho fantoma už třikrát minimálně. Já určitě ne, ale... Já nevím, jestli ty, ale Nidian, to je Nidian. Kylo určitě, já ty myslím, že jednou. Já myslím, že jsi tam nemlez, i když nevím. Myslím, že jsi tam lezl. Že se zdržuje. No já nezdržuju, já nejsem na to. Hello. Když jsem se jenom napila. Do prda. Distant. On má tu kartu. Co? Já to chovám. Oh, hodil jsem jedničku, no to je teda výhra. 320! Au! Ježišmarja, co to bylo? To byl jeho smích. Jak tam má těch 320 korun, ne? Mě... Když se směje jak bobr v hří. Bobr v hří. Bobr v hří vychutí. Kurva pět. A do prdele. A do prdele. A do prdele. Nemám na to prachy. Jsem v mínusu, přátelé. Jo, musíš prodat koně. No to, proč si to říkáš? Teď na začátku si říkal, že můžeme být v mínusu.
a můžeme ale... hrát minusu. Nemůžeme ne, být. To jsem neřekla. To si řekla. Řekla jsem, že když jsi minus, musíš prodat koně. Ty vole, řekla si, že se normálně může hrát minusu. No to je skvělý, co já teď prodám. No můžeš být minus, ale musíš si pak učit, anebo prodat no, skvělý, koně. No skvělý, prodej Narciusa. No skvělý, já nemám pořád něco prodat. Prodej třeba toho Grifela. Nebo Fantoma, hele. Teď ti moc nevydělá. Prdele, kdybych to věděl za celou tu dobu, tak bych tolik neutrácel. Ne, dozvím se to teď. Tak díky, že ty vole ségra... Já jsem jí to říkal nemín třikrát, ale... Jo, ale to jsi řekla vyhoženým způsobem, že můžem hrát dál, že... A dobrý tempe, nestížuj si, tak zjednou prohráváš, no. To prčic, ty jsem no, házela, já jsem zapomněl se na distancu. No, prohrávám jenom kvůli tomu, někdo lhal, víš, tak hodil jsem 4, jasně, prohlídka skurvená. Vaginální. Vaginální. No, teď jak já to projdu. Máš 2000, a ty se prodal. Co jsi prodal? Koně. Jakýho? To ti neřeknu, to jeho pak koupíš. Ne, počkej, jakýho, já to nevidím. To se nedozvíš. A já pana už jsem stočil. Cože, jsi pana? Ne, teď nekliká. Ne, moje prdel. Distance, takže použij. Ano, a teď ta slavná chyba hry je tady furt. A prodat! A prodala jsem kartu distance. Tak je právě čítovala, skvělý. Prodala kartu, kterou už neměla, protože ona to distance nejdřív použila a pak ho ještě prodala. Jo. Protože ona ti to zůstane nefokusnutý, to okno. Takže ty ještě můžeš kliknout prodat, tam se prodá. No jo, no, tak je taky sens. To kolik za to je? 5000 za tu kartu? No kolik za to bylo? Nevím, ale mě by se docela hodil, ať už je to kolik. A hodil jsem 6. No, teď ji hodím znovu, ale bez tak skončím na distancu. Hodil jsem 3. Ah, ještěže tak, my god. Tak hodíš jedničku. Můžu se podívat já, kolik to kliknu. Škajla, já vlastně mu nemám to tak. Čítat. Ale ještě podívej se, kolik je na tom koni, když ani jsou. Podívej se, prosím. Ne, nechci si vsadit na koně. Až mi předáte tak. Dva dostihy, 5000. Takže kdo myš stoupne na Grifela, tak platí 5000. Ne... Za chvíli přeruším nahrávku, tak buďte potichu. Tam blížený zvuk. No, dobře to. Udržela se 200 korun. Tak rajt. Na kupánce české. Takže to nesmím chodit. Raz, dvojedničku, dvojku, čtyřku a pět. Hodíš